8. místo. Druhý kvartál se zúčastnil okresního kola recitační soutěže. Ondra Kopřiva také v recitační soutěži. No a byla ještě na dopravní soutěži v Náchodě. Takže všem vám moc blahopřejeme. Jen tak dál a hlavně páťáci, dobře reprezentujte školu. Za tebou byla Eva, takže máte dáreček. Já jsem tady proto, abych vyhlásila ze školy. Do toho zahrnujeme vám předvedeme hudební úspěchy, vědecké, výtvarné a také literární a recitační. Na třetím místě, která se místě Filip Kejdana a Valerie Kaučáková z 8. ročníku. Ještě všem se zúčastnili a všem byli úspěšní Valerie Kaučáková dějepisná olympiáda, Pythagoriáda a zahrádkářská soutěž a Filip Kejdana poznávání přírodní a biologická olympiáda. Oba získali 15 bodů, letos trošku méně těch bodů bylo celkově, ale i tak byli úspěšní. Takže to je třetí místo. Na druhém místě byla Káťa Galučáková z 9. Káťo, prosím do cenu. Takže Káťa Galuščáková se účastnila dějepisné olympiády, poznávání přírodní a zahrádkářské soutěže, celkem získala 18 bodů, o 3 body více než kolegové na třetím místě, takže vynikající úspěch. A na prvním místě, tu jste tady viděli, tu slečnu z 9, to je Míra Olencová, Miroslava Olencová.